se včera naučil. Ježiš, to je hrozný. Hrozná kosa. Musím se trochu uhořat. Ale už je ta kosa. Co by to ještě bylo? Už není co. Už jsme spadli všichni židle. Cože? Podlahu, podlahu. Ale zatoš mi to, prosím tě. No co, sprcha nejde. Větináč za 10 bodů. Měď. Stop. Okej. Ciao.